Čau. Dneska video bude nabitý. Dneska jedu s Johanem Valazelem a s Vojtou do ulic Prahy, která si myslím, že bude dost prázdná. Jdeme na to. Neviděl takhle málo lidí tady. Čau. No jaký? Bre. Jsem měl jít blíž. Hej. Jako jo, on poje pěkně. On není ani vysoký. A jakože by jel nějak hezky, to ne? Hlavně tichý odjezd. Vypadněte odsud. Tam dobře, lišku. Tak ty už jste úplně vysyk. Ne. Tady natečím jenom tady ten bengry. My jsme odsud. Jinak tady to video bylo samozřejmě natočené ještě před karanténou. Nebojte se. Co tam jede za raketu? Oh shit, McLaren jo. To se nevidí jen tak. Johan se jde učesat.
double heel? Ty vole, dneska úplně nalitřenu. Teďkon ještě v opposite direction. No. Proč to nedal do feky? Ty vole, jsi tam narvá na přísňáka docela. Jimmy Dixon. Líbí se ti to? Kde máš roušku? Kluci už se ode mě odpojili. Každopádně já teďka ještě mám docela dlouhou cestu domů, protože nechci do městské hromadné dopravy, takže ještě cestou potočíme nějaký průjezdy ulicama. To mě stejně baví nejvíc. Jdeme na to. Dáme takovej downhill, který mám rád. Dneska byl krásný den, dneska jsem si to užil.
Ježišmarjo. To je z dnešního videa zase všechno. Nezapomeňte odebírat tady ten kanál. Dejte si tam zvoneček, ať vám přijde zase upozornění, až nahraju nový video, což vyjde v pátek. A to je všechno. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli jo, tak to oceňte. A dislike, ten mě neodradí. A když dáváte dislike, tak mi aspoň napište, co vám vadí. Peace.